Jak jsme se blížili severní hranici země, Vietnam nás i motorky zkoušel drsněji a drsněji. Nikdy by mě nenapadlo, že může z motorky všechno tak bolet. Mám natažený stehna, nedošáhnu si vůbec na nohy. Každé ráno jsme se probouzeli s jednou otázkou. Bude naše motorka startovat? Teď to dozvíme. Jedna. Dva. To bylo poprvé, co nám víceméně bez problémů všem ráno chytla motorka. Tempo, kterým jsme na 6 projehnali, se začalo projevovat na našich řidičských dovednostech a pozornosti. Za naším dnešním cílem jsme ale šli pevně. Byla jim jezera Babe. Kapitánovi lodi kvůli zhoršujícímu se počasí uplavala plastová židle a Mick se noblesně ujal její záchrany. My už jsme v něj tolik důvěry nevkládali. Právě probíhá záchrana Micka. To ještě trefí do hlavy. Co? To se rozcíplo, třeba. Bych neměl mít zadarmo tu celou cestu, do toho sila. Mick židli zachránil a Štěpán radši rybařil. Mickovo hrdinství nebylo oceněno ani počasím. Z výletu na jezero se stalo zdržení, který si už nemůžeme dovolit. Tomuhle se bohužel jet nedá, to je o život. Zabilo by to nás i motorky. Přečkáme a uvidíme. Po jezerním zážitku jsme pokračovali směr sever. Cesta byla tak hezká, že jsem začínal být na měko. Tohle je Vietnam ex-katalogu. Rýže, řeka, kolesa, co vhánějí vodu do políček, opuštěný údolí, 3 kámoši. Myslím, že víc Vietnam už nejde. Výhledy byly lepší a lepší, ale cesta nám doslova začínala mizet pod koly. Jak to zahučíš tam? Kurva, to asi neprojedem, ty vole. Jsme asi dojeli. To jsme asi... Já nevím, to risknem to? Holy shit. Takže
Natáčím. Prachy za průjezd, jo, to se asi popravím. Nechce prachy za průjezd, vole. Nic mu nedávej. V ten moment jsem netušíce přijel já a dožadoval se směru na město Bakme. Bakme? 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 Bakme. A tak jsme nezaplatili a ani směr nevěděli. Zanedlouho se situace opakovala. Na město Bakme nikdo nereagoval, tak jsem zkusil novou taktiku. Meova. Meovak? Meovak 5? Co 5? Já nevím, co 5. A tam daleko, kdy to zvolá 5? 5 kilometrů? 50 kilometrů do Meovaku? 5 hodin? 150 kilometrů. Ale Meovak je tam? Nebo tam? Tam nebo tam? Meovak. Tam nebo tam? Tentokrát jsme ten ranec zaplatili, ale stále jsme netušili, jakým směrem jedeme. Bakme? Já si vůbec nevím, kde to. Jenže to jsme bohužel nevěděli ani my. Prdele zase! A tak se stalo nevyhnutelné. Právě se nám stal super fail. Chtěli jsme dojet do Meovagu, což je tak uprostřed severního Vietnamu. A tak docela nahoře v severním Vietnamu. A nějak furt tam jsme ne dorazit, se podívat na GPSku a tohle je Čína. A jako stojíme na hranici s Čínou, ty vole. Dobrý. Skoro říct, že jsem v Číně, ty vole. Mají tu hezký štěňátka, to je pravda. Za to stojí. No není čas ztrácet čas a proto furt ty vole děláme píčoviny, vole, který nás svádějí z cesty, vole. Tady hajl Čína, ty vole. Nikdo z nás netušil, co nás ještě dnes čeká. Naše vysněné město jsem si představoval dobrou hodinku cesty odsud. Navíc se blížil západ slunce a žádné jiné město na cestě nebylo. Ještě si někdo nerozkoloval, ještě si furt nikdo nerozkoloval. Na pokraji vyčerpání jsme našli malou vesničku místního kmene. Chvilkovou záchranu a důvod k zastavení. Ty pičo. Kámo, tam už nechci jet, ty vole. Meova? Tam? Nebo tam? Tudy! A. Jak prdel, ten Noger nebo to. Mají karamu prostě, Noger. V našem rozpoložení byla taková maličkost jako vietnamský Noger dar k nezaplacení. A to jsme ani nevěděli, že již brzy budeme potřebovat každý ždibec z jeho energie. Kurva!
Tady jsou nějaký sračky všude, ty vole. Prdele, ty vole, kudy to jedem? Ty vole, tady nás vyslali rovnou po nějakým horským útesu, ty vole. Musíme se podívat. No ty vole, ještě tam spadne. Píči, vole, takhle pojedem, vole, 4 hodiny. Opět jsme byli ztraceni a jeli naslepo. To asi ne. Mehovák? Come on. Tam je. Tohle je cesta na Google Maps, jo? Tohle je cesta na Google Maps. Tady zase doprava, jo? Tak musí nás to dovést k tomu mostu. Čo? Čau. Vole, tady vůbec ani nezdraví. Konečně jsme se dostali k mostu přes řeku, ale mělo to jeden háček. Žádný tu nebyl. To se podle místních dalo vyřešit jenom jedním způsobem. No tak já doufám, vole, že jedem správně, jo. Snad ne. Už jedeš, ty vole? Po výstupu z Voru následovalo klasické smlouvání o cenu přepravy a příprava na poslední úsek šílenství.
Jel to? Tak já jdu. Ty píčo. To bylo strašný. To bylo hrozný. Vole, motor rozhavenej, vole, do ruda. Tohle sice vypadá jako happy end, ale do Meovaku jsme jeli ještě dalších 6 hodin. Ty Pod mě, píčo. bez cesty. U některých z nás se začalo projevovat šílenství. Právě jedeme do města jménem Meovak, který jsme si suprově vyhlídli už včera. Ale zdrželi jsme se na jezerech Babé a tam nás zastihl ten velký déšť. Tak jsme to doháněli dneska, no jenže bohužel asi 3krát jsme zabloudili a pak jsme jeli blbě. Tak jsme si nechali poradit od místních. Poprvé to byla docela dobrá rada, to nám dali takovou krásnou cestičku do hor, kde pravděpodobně nebyli žádní turisti, měli jsme super výhled. Druhá rada, ta už byla poměrně na hovno, spíš si z nás udělali srandu, protože jsme víceméně byli 2 kopce úplně jinde od Meovaku, od toho města, do kterého právě jedeme. A poslali nás po takový, no víceméně jenom kamenitý cestě, prostě enduro, no. Která se ovšem později změnila v mini cestičku 30 cm širokou a bahno. Takže si budete představit, že na těch vinech to asi nebyl žádný prdel. No a nakonec jsme museli jet vorem přes řeku a do takového mega kopce. Vůbec nechápu, jak to ty motorky vyjeli. Pravděpodobně ty motory budou dost po dnešku utavený. Už se tomu moc nechce, cítit, že to ztrácí výkon. No a teďka jeden v noci do Meovaku, kde samozřejmě nesvítí světlo. Někdy hodně pozdě v noci jsme do Meovaku dojeli a tam padli zničení. Víte ale co? Motorky nás podržely.